Původní podnik letošní sezóny ADAC GT Masters se jel na německém okruhu Oschersleben. Česko-německá posádka zahájila sezónu výborným výsledkem hned v kvalifikaci, protože se Martinu Mackému podařilo do prvního závodu vybojovat pole position. Kvalifikace byla perfektní pro mě, protože jsem vlastně dokončil na prvním místě, což byla pole position pro mě první v kariéře jakoby závodních aut. Takže to byl takový úspěch pro mě. Bohužel v závodě se to nevedlo tak, jak mělo, protože nám komisaři dali 75 kg v sobotu ráno na měřák a to auto se chová absolutně jinak a my jsme nebyli schopni prostě najít ten ideální nastavení, které by fungovalo po celou dobu závodu. Takže to nám jakoby dalo trošku nevýhodu v tom, že jsme ke konci toho závodu ztráceli. Po celou dobu závodu si od samotného startu vedl Martin Macké skvěle. Do předání auta druhému jezdci jel stále na výborném prvním místě. Nakonec dvojice Macké Wirth dovezla BMW Alpina B6 GT3 na pěkném bodovaném sedmém místě. V neděli startoval Němec Andreas Wirth ze sedmého místa a dařilo se mu výborně udržovat pozici v závodním poli, kde jelo 22 vozů kategorie GT3. Ve zbývající půl hodině se Martin Macké probojoval až na čtvrté místo. Na startu to vypadalo, že bude mokro, pak nakonec se to trošičku začalo vysýchat, tady dali všichni suchý gumy, jsme dali taky. Pak během závodu zase začalo pršet, většina lidí přezula na mokrý gumy, někteří zůstali na suchých, my jsme bohužel přezuli. To byla taková jakoby na začátek dobrá výhoda pro nás, že jsme získávali oproti těm ostatním, ale ono se to ke konci vysušilo a ty, kteří zůstali na suchých gumách, tak byli vlastně o hodně rychlejší a vlastně první vyhrál na suchých gumách a druhý byl taky na suchých gumách. Martin Macké jede podnik ADAC GT Masters tento rok v týmu Esberg Racing společně s Němcem Andreasem Wirthem. Mám radost z toho, že parťák Martina je velmi dobrý pilot. Myslím, že v ADAC máme velkou šanci udělat velmi dobrý výsledek. Záleží už jenom v tuhle chvíli naštěstí, protože auto, myslím, že kvalitativně na vysoké úrovni dojíždí. Podařilo se ho vyladit tak, že je opravdu schopný jezdit na špičce spolehlivě, což je důležitý a už nám chybí v tuhle chvíli jenom to štěstí a budeme vidět v dalších závodech, jak nám bude nakloněný. Další podnik, který na mladého jezdce čeká, je Evropa.